pak se mračíš jako že grrr, protože to je čuza na mě dělá mrr. Tvůj rap není ani v ty... Klukce lidi, tady je Kukal Gamer, tam někam hudá chodia, někako bude v Pokémon Duel. Tak, nachytá nám to. Jo, Pikachu. Chytnem to, vypnu zvuk. Tak kde to bude? Tak, můžem konečně. Jo, rozumím, okay, a jdeme. Jdeme hrát. Tak jdeme? Po 2 letech? No, konečně. Tak, nachytá nám to. Activate ability. Oh shit. Má levely 3. Tak to bude těžký. Dám trochinku zvuk. Tak to stačí. To začíná. Tak čím půjdem? Pikachuem. Ne, pokej, nevím, na něj musíme dát. Na něj musíme dát kartičku. Jinak by to nešlo. A pod Pikachu. Drtíme Eevee. Já ti vidím, na tebe vezmu tady toho. Jsem ještě nevyzkoušel a pojď. Ty má útoky, tenhle. No, to je fakt dobrý. Mám 50, tak to chvách vyhrál, ne? Jo, vyhrál. Tak je pryč, ale on má bublaninu. Budem na Eevee. A pojď. Eevee. Eevee, jelíčku. Máš to tam. Ahoj. Někdo chce s náma bojovat. Můj Pikachu vždycky vyhraje. Ale teď ne. Má level 3. To není fér. Jdeme pokalat zemního. Ne, jdeme Bulbasaura. Já jsem rychlejší. Vidím. Hezky jdeme s tím tady tím. A pojď trochu. Pojď. Jo, mis, tak je mrtvý. Někdo jde, jo. To nedáme už. Nedáme, ten máš ani útoky. Pojď. Mis, já jsem dal. Tak dobrý. Zkusíme tady toho. Zkusíme golema. A pojď. Dáme se krát. Ale já to vidím. Já je tam vidím.
Tak. O, počkej. Počkej. Dělej. Musím zhebnout, prosím. Ne. My jsme prohrali. Ještě jedno kolo a bude konec videjka. Jo. Rating. Jo, dáme si tohle. To bude taky, dáme tak. Start. Dobrý. A dáme fly. A Pikachu nekonečně na světě. To má už. On má Raichua. To si dělá chranu, on má Raichua. To nedám, on má Raichua pitomýho. Tak Pikachu proti Raichuovi. Pojď. OK. Pikachu. Musím mít energii, aby si mohl jít do boje. A pojď. Raichu, pojď na mě, ne? On má už... A půjdem tady tím a půjdem sem a zkusíme ho porazit. Zapůjde, ale on má chlapý útoky. Nějaké 50, no. Jenom tady. Bublinky. A můj Pikachu může vyhrát. Tak dá někoho tady. Já nechci řídit je. Můžu chodit? Jaké jo? Chce. Ty vole. Tak dáme golema. Ok. Nakonec až kam půjde. Oh je. Tak pojď. Ty němu. Jeden golema. Tak pojď. A pojď na něj. Pojď na něj, xkrát. Jo, je dole. No to když mi nepojede, tak je dole. Takhle bude konec videjka, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení a čau.